Vyzerkách v Liberci stoupám na ještět túrou, která se jmenuje Honosně kolem Matterhornu. Začít hnedka na konečné stanice tramvaje pod ještěckými sjezdovkami a vydáte se ke stanici Horské sloupy, kde půjdete po lyžařském vleku a hned prvního sloupu se vydáte do lesa a pak vzhůru, vzhůru, vzhůru až ke skalám, kterým se říká Matterhorn. Ze skal pokračujete dál, na vrchol ještě jdu vysílačí. Je to parádní túra, má pár strmých míst, ale krajinově je to něco fantastického, neuvěřitelný, že 100 000 Liberečáků to má přímo za barákem. Ani to neštíplo a jsem nahoře na ještědu. Víc z ještědu vám dneska neukážu, protože tady točí Netflix a všechno zabrali, ale to je dobře, jiné točí.